Vítejte u videa, jak vyrobit purple guye z patchworku. Budeme potřebovat světle růžový lak na nehty a fialový lak na nehty. Začneme tím, že si nalakujeme že si vezmeme nějakého pečopáka a nalakujeme ho na fialovo. To špatně vidět. Jo. Však musíme nechat trošku volného místa na pusu. Ježiš. Položíme. Ještě přelakujeme, když jsme tady drželi. Au. No, já myslím, že je to zatím dobré. A teď to necháme zaschnout. Ovšem nebudete na to takhle zírat a já vám dám střih. Vítejte u videa. Tak jo, jsme zpátky po střihu, už mi to uschlo. A teď se vrhneme na oči. Takže se otevřeme růžový lak. A fialový lak na nehty. A začneme malovat oči bílou barvou. Nebo světle růžou, něco podobného, třeba i shadow. Nalakujeme si vezmeme nějakého pečopáka a nalakujeme. Já vám střih, než to domaluje ještě pusu. Jsem zpátky a už jsem dobalovala oči a pusu. Vypadá to docela dobře. Ještě ten čumáček zabarvíme fialové a to asi nemusíte vidět, to už tady si víte, co. Jo. OK. Teď to je nějak, by mělo připomínat purple guye, nevím, jestli vám to připomíná purple guye. Mně teda ne. Ale až to dodělám, tak možná to připomínat bude. Pak ještě bude to
k tomuhle videu. Musíme nechat tady... Musíme nechat... Jak tady na hlavu místa na pusu. udělat takový ten čepeček sám. Tu uniformu. Tak jo, uvidíme se, až to zamažu. Jsem zpět a vypadá to docela dobře. Ještě takhle z druhé strany. Jo, dobrý. Tak jo, příště uvidíte jako, nebo jako uvidíme, jestli to dáme ještě do tohohle videa, ale asi jo, ještě to narvu ještě do tohohle videa, jak budu udělat tu čepici. Takže vezmeme si takovýhle kus modelovací hmoty. Namačkáme, aby to... Pokud nemáte modelovací hmotu, tak třeba keramiku, ale to nedoporučuji. Třeba modelínu, jestli máte. Nějakou starou modelínu, kterou už nepoužíváte a pak ji přetřete prostě. Tak jo, nějak si s tou plácám čepici. Vám řeknu potom, až to udělám. To vypadá docela jak čepice, ne? Jako... Teď to nabarvíme. Bude to fialový stejnou barvou, jako jsme dělali Purple Guy. A tady bude žlutá tečka, která dělá odznak. To má. No. Takže potřebujeme tohle. Ještě přeles. A tohle. Pokračujeme. Myslím, že je to zatím dobré. A teď to necháme zaschnout. Ovšem nebudete na to takhle zírat a já vám dám střih. Vítejte u videa, jak vyrobit Purple Guy z pečváku. Budeme potřebovat světle růžový lak na nehty a fialový lak na nehty. Začneme tím, že si nalakujeme jestli máme nějakého pečepáka a nalakujeme No. nalakujeme ho na fialový. Vlas pitomej. Však musíme nechat tady trošku volného místa na pusu. Já to chci otočit a ono se to smázne. Tak a samozřejmě zase počkáme, než to uschne. A pak se vám přihlásím. Tak, tady vidíte, že se to docela vydařilo, ale zpátky k Purple Guyovi. Přetřeme ho bezbarvým lakem, aby se lak, co je na něm, nesmyl. Teda já mám takový blbej laky, takže to musím dělat, ale pokud vy máte lepší, jako máte tenhle bezbarvej, tohle je spíš jakoby lepidlo přebarvený, tak já to musím natřít ještě tímhle, aby se to nesmylo. Tak a vy, pokud máte takové jako fialovej, tak nemusíte. Prčic. Pěkná kamera. No, tak prostě natírám.
Ježiš, tady to smrdí. Máte štěstí, že tu nejste, tady to smrdí prostě hrozně. Tady to smrdí úplně. Když jako já ráda čmuchám ten. Ještě přelakujeme ještě. Počkej. A proč mám to vůbec jako nestopnu? Ježiš, já to stopnu. Tak jo, prostřih. Vypadá to docela dobře, ne? Už jenom přilepit čepičku mým super glue. Mým super lepidlem. A bude to hotové. No, nevypadáš to až tak zlá, ne? Už jenom necháme zaschnout to lepidlo. Ona se zbělí, nebojte. Ale vypadá to dobře. Tak jo. Určitě se klikněte i na ostatní videa. Myslím, že tohle bude první, ale už jako mám teď fakt takhle víc. No, jako mějte se. Já myslím, že to bude... Já.